Šagre. Čau, Pinky. Ty vás se ani nevšim. Pinky. Já jsem si tak osam dělal. Pinky, podívej se na mě. Pinky. Podívej se na mě. Domára, ty jsi takový sráč. Marty. Podívej se na mě. Já je miluju. Paráda, jo. Ó, tak to věřím. Ty vole, Pinky, co jsi pil? Co jsi pinkal, ty vole? What? Pinkal. Co jsi pinkal? Postav se, ty vole, ty tak ne, ne to. Ty nepověš. Mám? Možná. Asi 8 panáků vodky. Tohle to je špatný skor. Ha? Ne. Co mě se hráku? Chceš bantu? Sorry. Ale musíš se zvednout a drinknout si. Ale to máš u sebe cigáro, že jo? Tak, dáme nějaký leží, nějaký strejky, na? Nejme nějaký cigáro, ty mě mělo. A pak to tam dej, nechci, aby to ten dotyčnej mu někdo ukrad. Pinky, podívej se na mě. Kluci, já ho tady nechci. To se dosa divím, že tady nechcete, pojď. Tak ne, pojď přes svého. Ale leželi. Tak to ve tím za píkem položíme. Tak, Pavlíku, jdeme, přesun. Kam?